touchgear.cz Přední český e-shop s příslušenstvím výhradně pro mobilní hráče. Exkluzivně u nás produkty na čištění, návleky na prsty a další příslušenství pro vaše mobilní zařízení. Ahoj, já jsem Xero, vítám vás u dalšího videjka. Dneska to bude opět kecací videjko ze série Jak být lepší. A rád bych se s váma pokysal o mechanikách, které mají různý tanky v tady této hře. Myslím si, že to je další věc, kde by mohli novější hráči nebo hráči, kteří se do nějakým způsobem nezajímali o to zlepšit se a dozvědět se o té hře co nejvíc neví. Můžou třeba straglovat. Třeba tady to videjko, nebo díky tady tomu videu se dozvíte, že mají některý tanky různé mechaniky, o kterých jste třeba ani nevěděli. Uh, nebudu to nějak protahovat, už takhle je rozhodně uh, jako tady dost o čem si povídat, takže jdeme rovnou na to a začneme uh, mechanikou, která se ve hře vyskytuje asi nejvíc, no asi určitě nejvíc, a to je mechanika lehkých tanků uh, kamo za pohybu. O tom jsem už mluvil ve videjku jak být lepší s lightama. Uh, Každý lehký tank ve hře před. Nejsem si jistý, jak je to s low týrama, jestli uh, nízký týry mají, uh, taky tady tu mechaniku, protože většina třeba jedniček tak jsou právě lighty. A jo jo i, i týr na lighty, Takže uh, bez výjimky, všich, všechny lehké tanky ve hře mají tady tu mechaniku uh, kamo za pohybu, která říká, že uh, vy pokud jedete, máte uh, stejný kamo bonus, uh, vaše procenta uh, kamufláže uh, zůstávají stejný jako kdybyste stáli. Uh, mechanika, která je strašně užitečná vědět, a uh, je to velmi silná stránka lightů, že i za pohybu máte uh, velmi dobrý kamo. Další mechanika, uh, tak jsou uh, rezervní pásy. Uh, tuto tu mechaniku má uh, osmičkový a devítkovej joch, a ještě uh, sceptr osmičkovej a ještě M4 joch osmičkový premiák. Uh, tady ta mechanika říká, že pokud dostanete detrek, uh, tak můžete couvat sice pomalu rychlostí, uh, ale můžete se dostat ze svízelné situace. Což může být fajn, pokud dostanete permatrek, třeba když píkujete zpoza nějakého rohu, tak i bez oprav můžete uh, zasouvat před enemákem a, uh, a tím pádem dostat třeba méně ran. Uh, ta mechanika je jedna z těch slabších, nevyužijete ji úplně tolik, ale už mi to taky párkrát zachránilo život. Uh, takže to by byla mechanika pásu. Další mechanika uh, je u ruských lightů, uh, u objekta 84 a uh, samozřejmě t testo LT, který mají mimo kamufláže za pohybu i mechaniku tracer shells. Uh, nevím přesně, jak je to uh, v češtině, každopádně ta mechanika uh, dělá to, že pokud trefíte nepřátelský tank, tak nepřátelský tank svítí o 10 vteřin díl. Uh, pokud nepřátelský tank svítí, a zmizí vám z, z vize, tak klasicky svítí 10 vteřin, nebo zůstává spotlight, to znamená to svítit, kdyby někdo nevěděl, co znamená slovo svítit. Svítí 10 vteřin, pokud trefíte enemáka právě s devítkou nebo 10 ruským lightem, svítí dvakrát tak dlouhou dobu. Ta interakce s další mechanikou, což je mechanika čínských lightů, která naopak snižuje dobu, po kterou svítíte, tak uh, funguje tak, že z těch 20 vteřin se odejdou ty 3 vteřiny, uh, který uh, vlastně má ta mechanika těch čínských lightů, jestli to dává uh, dává smysl. Ta mechanika nefunguje na uh, blindy uh, nebo splash damage, když, uh, když trefíte uh, třeba hečko do země a to hečko dá, uh, dá ránu. Splash damage, pokud trefíte hečkem tank napřímo, tak mechaniku pro uh, prokne. Pokud trefíte hečkem, zem, a ta pak poškodí a ten splash uh, pak poškodí tank, tak to tu mechaniku neprokne. Uh, vždycky potřebujete trefit ten tank napřímo. A uh, nemusíte, ani, nemusíte ani probít, stačí ten tank prostě trefit, uh, aby se ta mechanika aktivovala. Takže tohle je mechanika ruských lightů. Mechanika uh, čínských lightů, tu jsem už tady nakousl, mechaniku, která, uh, mechaniku, která mají uh, top tier, div, uh, top -tier čínstí, čínští, čínští uh, Takže mimo kamufláže za pohybu mají adaptivní maskování, který, uh, ta mechanika se skládá ze dvou takových podmechanik. První je právě ta, že pokud zmizíte enemákovi z vize, Svítíte 7 vteřin místo 10 vteřin. Druhá část té mechaniky, která je podle mě ještě užitečnější, je, že uh, vy uh, vidíte v reálném čase, kdy vás nepřiděl spotl. Uh, myslím si, že to je trošičku, trošičku broken v tom, že žárovka klasická se vám rozsvítí až 3 vteřiny po tom, co vás enemák vidí. Ale to očičko se vám rozsvítí okamžitě. To znamená, uh, krásně to je vidět, třeba když s tím lehkým tankem čínským jste v keři a vystřelíte, tak po tom výstřelu, když vás enemak spotne, okamžitě se vám rozsvítí očičko, uh, vy víte, že vás spotl a nemusíte čekat tři vteřiny na tu žárovku, která se rozsvítí teda až uh, potom. Uh, strašně skvělá mechanika, uh, dělá to ty čínský lighty hrozně příjemný a hraní. Další mechanika, uh, to je mechanika, kterou, která není ani za stolik mechanika, jenom VGčko se to obhajuje, jakože to je něco cool. A uh, to mechanika uh, rezervní náboj, tu mechaniku má Karo, Minotauro, různé takovýhle uh, auto reloader tanky. Uh, ta mechanika říká, že vaše poslední rána se nabíjí dlouho. A to je v podstatě všechno. A uh, tahle mechanika vůbec by tu nemusela být. Uh, VGčko si tím jenom uh, balančně obhajuje, proč Karo a Minotauro mají reload na první ráně uh, takhle obrovsky dlouhý. Uh, jinak ta mechanika vůbec nic neříká, jenom to, že prostě nabíte dlouho. Takže to můžeme rovnou přeskočit. E, nejnovější mechanika e, tu mají československý Heavy 9 de, a, a Regresor. A e, tady ta mechanika e, je bojová stabilizace, kdy e, vám se pod retiklem ukazuje takový, takový tachometr, řekněme. A pokud e, vaší maximálku držíte v zeleném, tak se vám dělo nerozměřuje za pohybu. E, to znamená, že v praxi to dělá to, že vy můžete za pohybu mít plně doměřený dělo, když popojíždíte, je to fajn, ta mechanika není špatná, je zajímavá, ale není to nic, co by z těch stanků dělalo jako nějak něco broken nebo. Je to fajn mechanika, která vám občas pomůže, a občas taky vůbec. Tohle to byly mechaniky, řekněme, klasických tanků, pak je tady několik prémiáků a to převážně právě toho hybridního národa, kde se VG samozřejmě vyřádilo. První mechaniku má tady ten Titan, Titan 54D a ten má mechaniku dynamický pancíř. Dynamický pancíř, no takhle, tady tu mechaniku má tady ten Titan a tady ten Titan, Rozdíly těch dvou mechanikách uh, jsou ty, že u toho sedmičkového Heavy Titana uh, se vám zapne pancíř, prostě vám vyjede různě na tanku pancíř a jste pak hůř probitelný. Pokud HP vašeho tanku dropnou pod 50%, u tady toho osmičkového Metka uh, tu, mechani tu mechaniku zapínáte uh, tady tímhletím s uh, spotřebákem. Uh, podobně jako, jako třeba Adrenalin. Uh, Jinak ta mechanika je zajímavá, tady ten osmičkový tank je celkem vtipný, když zapne právě ten dynamický pancíř, tak najednou se z ní stane takřka neprobitelný osmičkový metko. A toho titána jsem upřímně nikdy nehrál, takže tam to předpokládám bude fungovat podobně. Tady se vám naklopí tenhle ten pancíř na vanu, různě se to tady nějak poanimuje, a taková sranda. Tankenstein má relativně novou mechaniku a to Phantom Crew, to znamená, že jak tady VGčko krásně píše, nemůžete zranit posádku, která není. Uh, Tankenstein uh, podle té hry nemá posádku, to znamená, že se na ní nevztahují žádný, žádný kritičáky, uh, na posádku nemůžete dostat řidiče, nabíječe, velitele a tedy a tedy. Likán má taky, myslím, relativně novou mechaniku, uh, nebo ty mechaniky ve hře možná byly, já jsem o nich jenom nevěděl. Vervol uh, Defense, uh, tady ta mechanika je prostě taková, uh, taková, takový mým, uh, říká, že uh, Jakoby nemůžete dostat kritičák, není to na posádku jako u Tankensteina, ale je to na. Uh, je to na moduly, s tím, že můžete dostat damage toho modulu, to znamená poškozená munice, poškozený motor, ale nemůžete dostat kritičák, aka nemůžou vám motor vyřadit, nemůžou vám amoreknout, amo, nemůžou vás zapálit. Uh, pak je tady nějaká ještě kontradikce s Big Bossem, kdy, uh, kdy pokud ten stroj hrajete v Big Bossu, tak enemácký boss vám může dát amorek. Nebo prostě může kriticky poškodit ty moduly. Uh, taková blbost, uh, zase jako reálně, kdo hraje likana. Uh, faroch, ten má taky svoji mechaniku, ta mechanika uh, říká, uh, men, jmenuje se Desert Force, nebo Pouštní síla, a na pouštních mapách máte uh, lepší odpory terénu, to znamená lepší pohyblivost. Uh, taky reálně, já jsem mám s tím faroem třeba pět bitev a uh, neměl jsem pouštní mapu ani jednou. Uh, je to zase taková jako drobnost, která vám občas situačně pomůže. A vlastně tím se dostáváme k posledním dvou mechanikám, které, které jsou de facto úplně stejný. Helsing má double shot, to znamená, že jeden výstřel vypálí dva náboje a Annihilator má triple shot, což všichni pravděpodobně víme, to znamená, že jeden výstřel vypálí tři náboje. A já jsem fakt dlouho projížděl garáž a fakt Strašně doufám, že jsem na žádnou mechaniku nezapomněl. A pokud mi něco uniklo, napište mi to prosím do komentářů, já tu zprávu připnu. A pokud jsem na něco zapomněl, a tak tam napište mi tu mechaniku a rovnou i co dělá, ať a, to můžu připnout a ať a každý ví, a, že jsem na něco zapomněl. Ale fakt doufám, že jsem schrnul úplně všechno. Tak jo, předpokládám, že zase tady to videjko dost lidem m, asi úplně ne, netolik pomohlo, protože pokud se zajímáte o turu, tak tady to pravděpodobně víte, a, ale opět říkám, tady ta série je spíš jako pro začátečníky nebo hráče, který a, se nesnažili nějak se o té učit až třeba doteď, takže a, pro takový doufám, že ta série je aspoň trošku užitečná. Pokud jo, dejte mi feedback prosím do komentářů, a uh, já vám děkuji, že jste koukali a budu se na vás těšit u nějakého dalšího videí nebo streamu. Mějte se moc pěkně a zatím ahoj. Pokud by se chtěl podívat navíc víc videí ode mě, doporučuji navštívit můj Extra Blitz kanál. Najdeš zde, mimo komentovaných replayů, gameplay videa s nejrůznějšími tanky vyšších týrů, takže je velmi slušná šance, že najdeš video právě na tank, na který potřebuješ.